Zdravím vás u poslechu podcastu Snídaně se Šárkou. Jsem Šárka Pedekánová, majitelka účetní a daňové kanceláře Kneg Economy Group a lektorka oblíbeného semináře Základy účetnictví a daní pro podnikatele. Nebojím se říct, že za ty roky znám většinu otázek podnikatelů okolo účetnictví a daní. A právě na ty nejčastější a zároveň aktuální vám budu pravidelně srozumitelně odpovídat. I vy tomu všemu můžete rozumět a v noci klidně spát. Ty, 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 ty snad to nechceš platit ti. Zdravím posluchači. Tak teď už vážně. Máte podané daňové přiznání k dani z příjmu za minulý rok? Že ještě ne? No tak dnes společně zjistíme, co takovým hříšníkům, kteří se nepřiznávají ke svým příjmům, hrozí. Možná zjistíte, že se není čeho až tak moc bát a že to má možná řešení. A já jsem nesmírně ráda, že právě tohleto téma a rozeberu z vedoucí daňového oddělení u nás CEGU s Tomášem Navrátilem, mým báječním kolegou, který teďka za sebou má spoustu přiznání a ještě spoustu před sebou má, že? Ach, ano, ano, je to tak, Šárko, dobrý den. <laughs> Kolik jich ještě máš? Přiznej se. No, přiznej se. No, ono se to mění, je to v souvislosti i s tím tématem, který budeme probírat, protože někteří jako podepisují plné moce a někteří zase odvolávají a přepisují na ně někoho jako jiného, nebo si to od, jako nějak rozmýšlejí. Takže ještě jich nějaké, nějaké kusy jsou. Do 20 jich bude asi pravděpodobně, no, což je hodně. Což je hodně. Říká. Což je hodně, ano. A víme se totiž o právnických osobách. Fyzické osoby ani nezmiňuju. Fyzické osoby už máme jenom tři. No vidíš, co mají to. odklad? A uh, každopádně už můžete slyšet posluchači, že právě, uh, když my to říkáme s takovým klidem, že ještě nějaká přiznání, teda jsou na cestě teprve, tak uh, že se asi ještě úvozovka nemusí dít nic rozného, když i daňový poradce řekne, že jako stále na tom pracuje. Uh, Hodně lidí má stále zafixováno, že daňová přiznání se mají podávat do konce března, což už neplatí pro většinu těch lidí, kteří mají tu povinnost podávat daňové přiznání. Ta hlavní povinnost je vlastně druhého pátý, pokud podávám elektronicky. Teď už je po druhém pátý, teda 2023, tak co teda, jak mám postupovat, pak, když se rozhodnu to přiznání podat až teda po tomhle termínu? Mám ještě jako možnost ho vůbec podat? Vždycky mám šanci podat, i třeba za pět let, když mi to ještě vezmou. Tam je to jenom otázka těch sankcí. Bavíme se o dani z příjmu fyzických osob nebo právnických osob, ať si to samozřejmě trošku vyjasníme. A um, ten, toho druhého pátý to vychází jako letos, zrovna to samozřejmě to datum by mohlo být teoreticky nějaké jiné, ale většinou tak asi bude ten svátek prvního pátý, zřejmě pořád bude. Svátek práce se musí slavit. Takže pokud bych tu tvoj otázku vzal tak jako, jak nakládat tak, aby to bylo bez sankcí, to, to podání po druhém páti, tak je tady možnost podepsání plné moci daňovému poradci, ty jsi to nazvala tím odkladem. Ano, dalo by se to tak samozřejmě nazvat, i když to není ten to, co se podepisuje samozřejmě s tím, s tím daňovým poplatníkem od toho daňového poradce. A ta výhoda, která už pár let platí, je ta, že já nemusím podepisovat tu plnou moc, respektive podepisovat. Podepisovat budeš, ale to důležitější je podávat na finanční úřad do toho termínu přiznání. Takže řekněme teda do toho druhého pátý. Takže až do vlastně začátku července ten finanční úřad neví, pokud mu tam ještě nedorazí to přiznání, jestli ten platník je v prodlení nebo není. Mhm. Pokud mu přijde na tomu finančnímu úřadu v příloze přiznání do 3.7.2023 i plná moc a od toho daňového poradce, tak to bude brát tak, že bylo řádně podáno včas. Kdyby, byla, kdyby bylo podáno to přiznání bez téhleté přílohy, bez, toho, bez té plné moci, tak už by poplatník byl v prodlení a jsou tam nějaké příslušné sankce. Mm -hmm. Takže jasně, chápu. po druhém pátý, kdo teda chce podat daňové přiznání, respektive měl by podat daňové přiznání a podává, tak buď bez plnomocní daňové poradce tam hrozí, že bude nějaká sankce ta vyměřena, k tomu se dostaneme, kolik mm. to je, a, a nebo může teda splnomocnit toho daňového mm -hmm. poradce. A jak říkáš, vlastně může tě nebo jiného daňového poradce splnomocnit až do toho třetího sedmí teoreticky. Tak se to dá říct, ano. Mm -hmm. Takhle to vlastně v minulosti nebylo, že? No, to je právě to, co jsem říkal. Do, do, do ještě před pár let si musela vyrozumět ten finanční úřad tou podanou plnou mocí v tom termínu podání přiznání. Uh -huh. um, jsou nějaké jako výhody, když tě splnomocním? kromě toho, že um, jako, že to můžu podat později? Uh -huh. Výhody jsou ty, že se dostaneš do kontaktu se mnou, to je samozřejmě nezapomenutelný zážitek. Kdybych to vzal ale obecně s daňovým poradcem, tak ty výhody jsou jasné, tak později podávám to přiznání, to znamená, mám víc času na zpracování toho přiznání. Zároveň s tím je spojeno i pozdější povinnost placení té daně samotné, což samozřejmě. Může z pohledu cash flow mít taky nějaký efekt. Což jenom tady možná do toho udělám suvku, že tento rok jsem zaznamenala u o, jako docela dosti daněvých poplatníků oproti třeba minulému roku, že právě o, zažádali o to splnomocní kvůli tomu, že chtěli, chtěli posunout ano. právě splatnost té daně, protože měli nějaké problémy s cashflow, nebo prostě chtěli to... ty peníze zatím nechat třeba někde pracovat, no, investovat někde. Ano, je, ano. je to regulérní samozřejmě, důvod, je dobré si to uvědomit a právě případně si i propočítat ty výhody toho spolemocnění daňovým poradcem a případně i pozdním podáním. Tak jako samozřejmě můžu mít opravdu nějaké lidi přiznání, v podstatě nulové, no tak sankce i třeba klidně nulá a nemusím platit poradci za ten, za ten úkon té plné moci. Pochopitelně jedna z těch výhod potom i je, že poradce daňový ručí za škodu, je vlastně pojištěný ze zákona o daňovém poradenství, to znamená, pokud by svým konáním nebo nějakým neodborným, řekněme, zásahem, způsobil nějakou vyčislitelnou škodu tomu klientovi, tak to jde potom z jeho pojistky. Tak, ale pokud samozřejmě eh, není v tom mém přiznání v zásadě jako moc co řešit, eh, budu vědět, že tam třeba i nějaká drobná sankce bude a bude to méně než kolik by zaplatil poradci, eh, tak proč ne? Můžu podat samozřejmě později, že to už jako mm -hmm. je na mě. Mm -hmm. Jasně. O, jsem vlastně ráda, že zmiňuješ jako i to, že mm, jako rozhodnu se, jestli zaplatím něco daňovému poradci, anebo jestli, uh, nebo jestli teda to podám v tom zákonném uh, daném termínu. A nebo právě, i pozdě. Já bych to právě v z toho pozděj. jako zase nedělal takovou mm -hmm. jako ovbojku, Jo? Uh, tak podám pozdě. Ano. Mm -hmm. Ale proč jsem ráda? Protože uh, někdy, ještě takhle jako u našich klientů nebo u lidí, kteří se pohybují, a už tomu tom svídaní, tak je v úzovkách jasné, že právě za to splnomocnění náleží tomu, finanční, a, a, tomu daňovému poradci odměna. A někteří občas ještě setkám s, s jako a za co? Tak já myslím, že právě tady ty tři výhody vystřeba, že vám jakože dostanete ten čas, ať už na to zaplacení, a, na to podání samotné, anebo i máte garanci, že vlastně pokud to nebude správně zpracováno, tak někdo za to ručí, tak to prostě za ty prachy stojí, tak bych to řekla. Tak, ano. <laughs> a, dobře, a teď já se třeba rozhodnu teda, že a nechci být s tebou v kontaktu, my jsme v kontaktu spolu příliš často, nechci tě splnomocnit, teda a k podání mého daňového přiznání nebo mojí firmy, a, tak jaké penále mi může být vyměřeno v případě, že právě podám až po tom druhém pátý a nemám to s daně daňovým poradcem. z Tak čistě, no, tak můžeš samozřejmě, to vždycky můžeš zbankrotovat. Ehm, e, tam je potřeba rozlišit, za co ty sankce jsou. E, Jednak, která pokuta za pozdní podání, e, to je jeden druh sankce a potom která je s tím spojené i to placení daně, tak samozřejmě asi předpokládám, že když si nepodala přiznání, tak ani nevíš, kolik máš zaplatit, takže si asi neposlala tu daň, pokud teda daňovou povinnost máš, pokud nejseš ve ztrátě. Takže potom by tam byl ještě úrok z prodlení za pozdní zaplacení té daně. A ten je? A ten se vypočítává podle aktuální sazby Um, um, čen, čen, čen přesně tak. Teda přesně Která je teďka taková volatelní. <laughs> ta, je, ta je, velmi volatelní, takže... A, jasně. A jak už si říkal, je prostě dobré si jako potom spočítat, jsou na to kalkulačky, tý? různě na internetu eh, zadám přesně jako to, to datum, kdy jsem měl podávat, kdy hmm. jsem skutečně podal, eh, stejně tak i s tím placením eh, na korunu klidně hmm. možno si spočítat. Jasně. Mě jenom ještě napadá, vlastně, že jako další výhoda spolupráce s daňovým poradcem na, a na tom daňovém přiznání je. Samozřejmě pak, že ten daňový poradce tak dělá, ale třeba vím, že ty to tak děláš vůči našim klientům že společně s tím přiznáním posíláš komentář tomu, co vlastně z toho daňového přiznání vyplývá, nebo respektive co tam čteš z toho účetnictví, uh, jestli tam jsou nějaká případná rizika a tak. Um, co, co by mělo být podle tebe právě součástí takovýchhle komentářů k tomu daňovému přiznání? Mělo být, takhle bych to asi nestavěl, ono... Uh, to, co má ten daňový poradce dělat, tak je taky určeno zákonem o daňovém poradenství, což každý ten daňový poradce více či méně samozřejmě zná, nebo ten, ten zákon někdy, někdy otevřel. A pochopitelně to ustanovení, které tam je, nebudu ho citovat úplně přesně, ten zákon teďka před sebou nemám, ale píše se tam o tom, že ten daňový poradce má konat vlastně maximálně ve prospěch toho klienta, tak pak může docházet k nedorozumění s tím klientem i v tom, že já jako na poradce toho klienta upozorním na rizika. Že nehodnotím to jako z osobního pohledu, je mi to tak trošku jedno v tom dobrém slova smyslu, Nicméně vidím, že tady za uplynulý rok se děly ty, tyhle a tyhle ty transakce, um, vznikly takové a takové náklady. Um, mohly by být považovány za daňově neuznatelné. Není to černobílé, museli bychom to dále zkoumat. Teď už asi možná nemáme prostor to zkoumat, pojďme se teda pobavit o tom, jestli teda ten náklad budeme v tom přiznání považovat za daňově uznatelný nebo daňově neuznatelný. To už závisí na míře a verze k riziku toho daného klienta, jak moc to riziko chce vzít. A já jsem schopný, já jsem schopný to, to, riziko, řekněme, kvantifikovat, jak co do síly toho rizika, jak moc je pravděpodobné, že kdyby přišel finanční úřad na kontrolu, tak skutečně to, tenhle ten náklad neprojde a zároveň jsem pochopitelně schopný vykalkulovat i teda finančně, o, o jaké části se bavíme. A um, toto, když ten daňový porad se udělá, tak uh, někteří klienti poděkují, výborně, to jsem rád, že vím, na čem jsem, a někteří začnou nadávat, co je vám potom, uh, uh, a myslí si, že uh, já, když jako v ten daný moment tak trošku supluju roli toho úředníka z finančního úřadu, který by přišel jako na tu kontrolu, že to skutečně reálně dělám a že nebudu mít samozřejmě nic jiného na práci, než utíkat na finanční úřad a říkat tady firma XY, jo, ta tady má korunu 50, která určitě jako by měla být doměřena. Tak nehledě na to, že mám eh, zákona zase eh, vinnost mlčenlivosti, takže to ani udělat nemůžu, ale z nevědomosti a z nějakého ne možná úplně dobrého psychického rozpoložení, to takhle ten klient může vnímat. A spíš jde o to, to brát skutečně jako nějakou, řekněme, dobrou radu nebo upozornění na to, co vlastně v té firmě skutečně se děje, protože pokud tu firmu vedu, tak ji samozřejmě vedu i z ekonomického pohledu a jeden z těch, jedna z těch částí toho ekonomického pohledu je samozřejmě i ten daňový. Takže je asi dobré vědět, že případně tam mám nějakého kostlivce ve skříni, který aspoň vím, jak je velký. Mm -hmm. Jasně, prostě tvojí povinností je upozornit toho klienta na tak. riziko a on už se Já rozhodne. to dost dobře nemůžu neudělat mm -hmm. v podstatě, mm -hmm. no. Jak potom už se potom ten daňový poplatník s ním popasuje s tou informací, to už je tak trošku na něm. Já taky za něho nemůžu rozhodovat, pochopitelně, e, i když by někdy e, třeba i ten klient chtěl, ať mm -hmm. rozhodnu za něj. Ale k tomu já tu pravomoc samozřejmě nemám. Mm. No, když se teď podíváme jako tak celkově na ty přiznání 2022, no. co, co si dělal ty třeba, a, tak teď děláš jenom právnické osoby a, v, a, v Cegu tak um, našel jsem nějaká jako specifika, co bylo specifického nějak pro rok 2022? Uh, já bych neřekl, a to z toho důvodu, že nedošlo k nějakým zásadním změnám daňových zákonů. To spíš se bude dít teď, že uh, pochopitelně vždycky, když je nějaká změna, tak jsou potom nějaká specifika. Uh, co bych tak maximálně řekl, že odezněl nám covid. To znamená, jsme zase zpátky ve starých kolejích. To, co u finančního úřadu procházelo, a teď spíš bych řekl z toho procesního pohledu, tak to už je zase dávno zapomenuto a nepromíní se vůbec nic. Takže jsou to spíš, řekněme, takové řekněme, administrativnější záležitosti, které jsou potom s tím podáním přiznání spojené, jako třeba i případná nějaká žádost o pozdější podání toho přiznání, ale to ani za toho COVIDu se až tak moc nedělo, i když taky byly tyhle ty případy. Ale třeba pozdější zaplacení té daně, anebo nějaké rozložení rozplátek, případně nějaká změna v placení záloh. Mm -hmm. Tak to se ty předchozí, řekněme, dva, Maximálně tři roky, ehm, odsouhlasovalo z pohledu těch finančních řadů v podstatě jako na běžícím pásu, i bez nějakého většího zdůvodnění. Tam stačilo říct heslo COVID a bylo to. Mm -hmm. A teď už to tak není. Teď už Jasně, se COVID. Přesně, tak, <laughs> přesně tak, Já můžu za fyzické osoby říct si, že o, s čím já jsem se o, setkávala takové trošku specifikum, že uh, už docela dost právě fyzických osob přešlo na paušální daň ano. a vlastně najednou se začalo jako řešit, Je jestli možnosti, náhodou jak, ano, ano. nemá jí skutečně povinnost podat to daňové přizání, protože během toho roku uh, předchozího se u nich něco změnilo. Ano, ano. Takže to bylo takové pro mě, že v takové míře jsem to neřešila. A nebo, že potom, když se podal daňové přiznání, tak se zpětně ozval finančák, no ale někdo se od roku 2023 přihlásil do špatného pásma vlastně a podobně. Určitě ano, protože tohle to je, řekněme, jako relativní novinka a tam opravdu můžou nastat různé situace, ze kterými ani třeba ti klienti nepočítali. Mm -hmm. A pochopitelně, tak jak říkáš, vždy, pokud mám zavedený nějaký paušál v té daňové oblasti, tak je to taky nastaveno tak, že si můžu zvolit. Že to není povinnost toho paušálu. Což vždycky vede k takovým matematickým potom cvičením, že je dobré si potom spočítat, co je teda výhodnější. Přesně tak. Tak co posluchači, uklidnili jsme vás a nebo naopak vyděsili a potřebujete s daněmi pomoci. Tak není nic jednoduššího, než se rychle spojit s vaším účetním a daňovým poradcem, abyste to všechno dořešili, teda. A nebo se klidně můžete objednat na konzultaci tady s Tomášem. Tome děkuji za cené, praktické a užitečné informace. Bylo mi potěšením. Odbírejte tento podcast, aby vám neunikla žádná důležitá informace ze světa daní. Sledujte mě i CEC na sociálních sítích. Jsme na Facebooku, Instagramu a samozřejmě i na LinkedInu. Nebo snad potřebujete s něčím poradit? No tak se koukněte na naše stránky a přihlaste se na konzultaci s některým z nás. A nezapomeňte, stále máme otevřené pracovní pozice a nové termíny webinářů. Koukněte na náš web. Těším se na vás příště. Ciao.